Při pobytu v dublinském hotelu byste měli vždy dodržovat následující pravidlo. Tenhle příběh se mi stal před pár lety a dnes je to snad poprvé, co mám odvahu to napsat. Zúčastněný hotel samozřejmě nemohu jmenovat kvůli právním problémům. Pracoval jsem pro společnost se sídlem v Cavan, což je hrabství v Irsku. Náš šéf se rozhodl, že nás překvapí tím, že pro nás v Dublinu uspořádá vánoční večírek. Všichni jsme z toho byli uvytrženi, protože tohle se mu moc nepodobalo. Obvykle to byl ten typ člověka, který by spočítal, kolik čaje a kávy jeho zaměstnanci ten den vypili, a pak by jim to strhnul z platu. Nakonec jsme zašli do luxusní steakové restaurace a pak jsme se vydali na procházku. V brzkých ranních hodinách jsme se dopotáceli zpět do hotelu. Bušili jsme na dveře, dokud nás jeden ze zaměstnanců hotelu nepustil dovnitř. Už jsme se chystali jít nahoru, když k nám připochodoval další člen personálu. Podíval se na nás a s vážným výrazem ve tváři nám řekl, abychom mezi 3.15 a 3.30 neopouštěli naše pokoje. Pamatuji si, jak jsme se mu smáli do obličeje, když jsme šli nahoru. Veliká chyba. Vrátil jsem se do svého pokoje. Zapnul televizi a otevřel si jednu z mnoha lahví piva, které jsem si předtím koupil. Užíval jsem si ho, ale bylo trochu teplé, protože jsem ho měl v kapse skoro hodinu. Pak jsem si vzpomněl, že jsem na chodbě viděl stroj na výrobu ledu. Podíval jsem se na hodinky a viděl, že je 3.23. A usmál jsem se při pomyšlení na to hloupé pravidlo zaměstnanců. Popadl jsem klíč a vyšel ze dveří pro trochu ledu. Zpíval jsem si pro sebe a bylo mi jedno, jestli ruším ostatní hosty. Došel jsem ke stroji na led a rychle naplnil sklenici. Začal jsem se vracet do svého pokoje a mé oči neustále přitahovali obrázky, které visely na stěně. Byly to náhodné fotky rodin. Všechny se usmívaly do objektivu. Odfrkl jsem si při myšlence, že se asi všichni začali hádat hned po vyfocení. Otevřel jsem dveře svého pokoje a cítil, jak mi tuhne krev. Když jsem se podíval na to, co se odehrávalo uvnitř. Ze stropu visel muž za desítky řetězů z ostnatého drátu, které ho drželi na místě. Na mnoha místech z něj kapala krev, jak se mu drát zařezal do masa. Stála pod ním žena a dvě děti. A málem jsem se pozvracel, když žena nožem odřízla dva tenké proužky z jeho masa. Pak je nonšalantně vyhodila do vzduchu a děti je chytili do úst. Udělal jsem dva kroky dozadu, když jsem konečně uviděl tváře dětí. Jejich oční důlky byly plné červů a jejich ústa byla pokrytá řadami zubů ostrých jako břitva. Sledoval jsem, jak jídlo, které jedli, trhali zuby na malé kousky. Žena, o které jsem předpokládal, že byla jejich matkou, mohla být kdysi krásná. Nyní měla ve tváři výraz čiré zloby. Oči měla zapadlé a vlasy vypadaly, jako by nebyly umyté už nejméně desítky let. Její ruce byly zdeformované a nyní vypadaly spíše jako drápy. Zadíval jsem se na toho muže a s hrůzou jsem zjistil, že je stále naživu. Jeho oči vypadaly, jako kdyby mě prosili, abych mu pomohl. Žena natáhla drápy a vytrhla mu oči.
Pak si je vložila do úst a já slyšel praskání, když je drtila zuby. Muž začal křičet v agónii a ona mu svými drápy rozřízla hrdlo. Vstoupila pod něj a zdálo se, že se sprchuje krví, která teď stříkala ven. Během chvilky byla pokryta od hlavy až k patě. Začal jsem pomalu couvat v naději, že uteču, než si mě všimnou. Slyšel jsem za sebou hluk a uvědomil jsem si, že jsem narazil do dveří. Ocelový pohled ženy se na mě upřel a vydala uši trhající výkřik. Její dvě děti se na mě vrhly a já sotva měl čas protáhnout se dveřmi. Zabouchl jsem jim dveře před obličejem a slyšel jsem z druhé strany opakované údery, jak se ke mně snažili dostat. Začal jsem utíkat chodbou, abych našel výtah a doufal jsem, že najdu nějakou pomoc. Mé oči opět upoutaly obrázky na stěnách. Nyní ukazovaly scény, které mi připomínaly filmy Saw. Šokovaně jsem se zastavil, když jsem na jednom z obrázků poznal tváře. Byly to obrázky mé rodiny z dřívějších let. Ukazovalo mi to, jak sedím na pohovce se svými členy rodiny kolem sebe bez hlavy. Všem jim v ústech hořela svíčka a vypadalo to, jako by se na mě všichni usmívali. Dal jsem si facku na tvář, abych se ujistil, že to není sen. A pak jsem se znovu vydal směrem, kde by měl být výtah. Připadalo mi to jako věčnost od chvíle, kdy jsem opustil místnost a byl jsem zmatený. Proč jsem ještě nedošel k výtahu? Dříve to bylo méně než 30 sekund chůze, ale teď jsem šel alespoň 5 minut. Rozhodl jsem se zkusit jinou místnost, abych zjistil, jestli tam není někdo, kdo by mi mohl pomoci. Náhodně jsem si vybral pokoj a skřížil prsty v naději, že uvnitř je spása. Zaklepal jsem na dveře a byl jsem zklamaný, když mi nikdo neodpověděl. Chystal jsem se zkusit další dveře, když jsem ucítil, že se dveře mírně pootevřely. Uvnitř jsem nic neviděl, tak jsem zatlačil dveře dál. Místnost byla uvnitř úplně černá a světla z chodby do tmy nepronikala. Otáčel jsem se k odchodu, když jsem koutkem oka v pokoji uviděl, jak se něco pohnulo. Myslel jsem, že by to mohl být jen výplod mé fantazie, dokud jsem to znovu neuviděl. Zdálo se, že se po podlaze něco plazí. Pohnul jsem se dopředu, abych lépe viděl, co je uvnitř. Vykřikl jsem, když jsem viděl, jak po podlaze běží obří černý pavouk. Teprve v tomto okamžiku jsem si uvědomil, že to, co jsem si spletl s temnotou, byly tisíce pavouků. Začaly se pohybovat směrem ke mně a já rychle zavřel dveře, než se ke mně stačili dostat. Někteří se začali plazit pode dveřmi a já je začal drtit nohama. Jejich těla začala vylučovat nažloutlou tekutinu, která mi začala propalovat boty. Takže jsem si musel otřít boty, než se tekutina dostala k mým nohám. V dálce začaly zvuky běžících nohou a já se rozhlédl, abych zjistil, odkud to přichází. Oba konce chodby vypadaly prázdné, ale kroky zněly, jako by byly téměř nade mnou. Všiml jsem si pohybu na jednom z obrazů a sledoval mladší verzi sebe, jak prochází obrázkem s čepelí. Pak se objevil na dalším obrázku a pokračoval podél všech obrazů na chodbě. Čekal jsem, až se znovu objeví, když jsem ucítil mučivou bolest v rameni. Otočil jsem se, abych viděl mladší verzi sebe,
jak se natahuje z nejbližšího obrázu s čepelí. Pokusil se na mě znovu zaútočit nožem, ale já uskočil. Věnoval mi ten nejsadističtější pohled, jaký jsem kdy viděl. Slyšel jsem, jak se za mnou ozvaly kroky a sotva jsem měl čas zareagovat, když použil další obraz, aby se mě pokusil zabít. Na chvíli měl ve tváři výraz zklamání, když mě tentokrát nedokázal zranit. Pak na mě zamával, než zmizel. Začal jsem se pohybovat středem chodby a dával si pozor na obě stěny, kdyby se rozhodl, že se mě pokusí zabít ještě jednou. Moje nohy se v tu chvíli kvůli vyčerpání téměř nehýbaly. Postupoval jsem krok za krokem z čisté síly vůle. Na pár sekund jsem se zastavil, abych se nadechl a dal si čas na vymýšlení plánu útěku. Po 5 minutách, kdy jsem na nic nepřicházel, jsem se rozhodl pokračovat vpřed. Snažil jsem se začít chodit a bál jsem se, když jsem nemohl pohnout nohama. Zíral jsem dolů a uviděl jsem, jak se moje nohy začaly propadat do podlahy, zatímco jsem stál na místě. Otočil jsem se a snažil se s nimi pohnout, ale moje úsilí bylo marné, protože uvízly. Začal jsem panikařit, když jsem se dál propadal dřevěnou podlahou. Ucítil jsem, jak se mi podlomila kolena, když se prodírala podlahou. Myslel jsem na všechny ty hloupé staré filmy, které měly pohyblivý písek a nevím proč, začal jsem se smát. Byl to smích, který mým uším zněl manicky. Můj pas zrovna zmizel, když jsem před sebou zaslechl zvuky. Stál tam velmi zmatený starší pár a zíral na mě, když právě vystoupil z výtahu, který byl jen pár kroků daleko. Křičel jsem na ně, aby mi pomohli, a oni běželi vpřed. Chytli mě za ruce a začali tahat. Cítil jsem, jak mě to táhne dopředu, a když se jim podařilo mě osvobodit, vydal jsem vítězný jásot. Moje štěstí ale trvalo pouhé vteřiny. Žena vykřikla, než omdlela. Začal jsem plakat, protože se jim podařilo osvobodit pouze horní polovinu mého těla, zatímco ta spodní polovina někam zmizela. Později jsem se dozvěděl, že moje nohy pobíhaly o podlaží níže. Zaměstnancům trvalo téměř hodinu, než je chytili, protože nikoho k sobě nechtěli pustit. Řada zaměstnanců skončila se zraněními, protože je moje nohy koply, když se je snažili chytit. Nikdo nedokázal vysvětlit, co se mi tu noc stalo. A jsem zvědavý, jestli někdo někdy uvěří mému příběhu. Pokud si to přečtete, věnujte pozornost mému varování a poslouchejte hotelový personál, protože jejich pravidla možná existují z nějakého důvodu. A to je konec tohoto krátkého příběhu. Moc vám děkuji za jeho poslech a pokud se vám líbil, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Ještě jednou vám velice děkuji a přeji krásný, strašidelný večer.